Po sezóně 2009-2010 doznal ústecký kádr několika změn. Z odchodu například Michal a Roman Pšurní zamířili do Českých Budějovic, Jan Heřman našel nové angažmá v Plzni, František Mrázek zamířil do Německa a brankáři Radek Fiala s Dušanem Salfickým zamířili na hostování. Fiala do Třebíče, Dušan Salfický do Plzně. Díky tradiční spolupráci mezi Slovanem a Kladnem se ústecké řady rozrostly o Marka Čurilu a Richarda Diviše, severočeský tým posílil Petr Kanko z Třince a z Plzně na Severček zamířil gólman Pavel Francouz. První část soutěže čítala 30 zápasů, ústečtí hokejisté po této porci utkání obsadili druhé místo, když na vedoucí Chomutov ztráceli jeden jediný bod. Po odehrání 30 zápasů se tabulka soutěže rozdělila na dvě poloviny. Týmy z té horní poloviny hrály proti sobě a týmy z dolní poloviny hrály také proti sobě. Ústečtí hokejisté proti silnějším soupeřům dokázali hrát lépe a i díky tomu dokázali vybojovat první místo. Do play-off tedy postupovali z nejlepší možné pozice. Prvním soupeřem Slovanu ve vyřazovacích bojích bylo Vrchlabí. Tým z Podkrkonoší dokázal severočeského soupeře nečekaně potrápit. Série se natáhla až na 6 zápasů a ústečtí fanoušci si zcela jistě pamatují, že rozhodující bitvu výrazně ovlivnil Lukáš Handlovský. Ten se podílel na výhře 4-3 všemi 4 góly a stal se hvězdou zápasu. Vrchlabí výborně připravilo ústecké hokejisty na semifinále. V něm se Slovan utkal s Havlíčkovým Brodem. Série nenabídla příliš velké drama, ústečtí hokejisté po dvou výhrách na domácí půdě dvakrát vyhráli i na ledě soupeře a cesta do finále proti Chomutovu byla rázem volná. Před prvním finálovým zápasem mezi Ústím nad Labem a Chomutovem se domácí fanoušci připravili krásné choreo. Jako první se v zápase prosadil domácí Slovan. Jaroslav Roubík skvěle přihrál do míst, kde byl Milan Mikulík, který se zakončením neměl problém. Diváci na gol čekali do 23. minuty, kdy se prosadili domácí. V samotném závěru druhé třetiny se před brankou Chomutova nejlépe zorientoval Martin Šagát, který neměl se zakončením problém, kotouč poslal pod horní tyčku a ve vypjaté atmosféře finálové bitvy se Ústí nad Labem dostal do dvoubrankového vedení. V 53. minutě dokázal David Hruška poslat odražený kotouč od zadního mantinelu za záda Pavla Francouze a Chomutov snížil na rozdíl jediné branky. Hostující tým se v závěru zápasu dral za vyrovnáním. Domácí hokejisté ale podržel výborně chytající Pavel Francouz, který si připsal tento klíčový zákrok. I díky tomu, že dokázali ústečtí hokejisté vyhrát první finálový zápas 2-1.